Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa na rovnice s parametrem. Dneska to bude konečně o kvadratické rovnici. Jo? Kvadratická rovnice s parametrem. A když řešíme kvadratickou rovnici s parametrem, můžou nás v zásadě zajímat dvě věci. Za prvý, řešení v závislosti na parametru, úplně stejným způsobem, jako to bylo u lineární rovnice. Jo. To znamená, jaký je nějaká diskuze, jaký je výsledek, jaký je řešení v závislosti na tom parametru A, třeba v tomto případě. A druhá možnost, to, co nás může zajímat, jo, jsou vlastnosti té rovnice. Jo. Vlastnosti té rovnice v závislosti na parametru v tomto případě parametru A. Jo? Budeme si to demonstrovat na úplně takovým jednoduchoučkým případě, jo? Kdy tadyhle mám rovnici, že jo? Tady je napsáno 2A plus 3 krát to celý krát x na druhou, že jo? Plus x minus A plus 4. Jo? Tak prosím vás, já bych byl rád, kdybyste si všimli, že tohle je kvadratická rovnice s parametrem A. Jo? Proč? No protože jak vypadá klasická rovnice, že jo, kvadratická, nějaký ax na druhou plus bx plus c rovná se 0, že jo. Je tady nějaký kvadratický člen, jo, s x na druhou, s nějakým koeficientem, že jo, pak je tady nějaký lineární, může a nemusí, a pak je tady nějaký cčko, nějaký absolutní člen, jo. Tak v našem případě, tadyhle máme to x na druhou, že jo, a tadyhle to 2a plus 3, ta závorka, to je tohleto ačko, jo. Čili něco mi násobí x na druhou. Plus, teďko Bčko v našem případě tadyhle je jednička, že jo, koeficient před xkem, jo. A tadyhle to minus a plus 4, to je ten absolutní člen, to je to Cčko, jo. Čili je to kvadratická rovnice s parametrem a. No, a my se ještě nebudeme pouštět do toho, že bychom řešili, jaký je řešení, že jo, v této rovnice v závislosti na parametru A, ale budeme se ptát na začátku na trošku jednodušší věci, jo. A třeba jedna z těch věcí, že jo, na kterou se budeme ptát, jaký jsou vlastnosti té rovnice. Pro jakou hodnotu parametru A je tato rovnice opravdu kvadratická a pro jakou hodnotu toho parametru A to není kvadratická rovnice, jo, je to třeba lineární rovnice. No, tak vyřešíme nejdřív to, kdy je to lineární rovnice. Kdy to bude lineární rovnice? No, když tady tohleto x na druhou nebude. Že? Když bych tady dokázal zařídit, aby tam to x na druhou nebylo, tak tady bude jenom lineární rovnice. Bude tady x plus nebo minus nějaký číslo rovná se 0. No a jak to zařídím, aby tady to x na druhou nebylo? No, zařídím to tak, že tohleto 2a plus 3 bude rovný 0, ne? Když tady bude 0 krát x na druhou, tak to je tam není. Jo? Čili tato rovnice je lineární pro hodnotu parametru a rovná se kolik? Chceme, aby tohle bylo 0, že jo? To znamená, budu řešit 2a plus 3 rovná se 0, 2a rovná se minus 3 a rovná se minus 3 poloviny. Jo? Takže pro hodnotu parametru a je minus 3 poloviny, jo? Ta rovnice bude lineární. Jo? Jak bude vypadat? X minus minus 3 poloviny, jo? Protože to ačko má hodnotu minus 3 poloviny, takže 4 plus 3 poloviny, nevím, 3 poloviny to je 1,5, ne? Tak to je 5,5. Takže v podstatě ta rovnice potom nabíde tvaru x plus 5,5, já to napíšu klidně takhle, 5,5 rovná se 0. A dokonce budeme moct říct, jaký má řešení, že jo, minus 5,5. Jo? Ale to už není jasné, podstatný. Naším úkolem bylo určit, pro jakou hodnotu parametru a je ta rovnice lineární. Jo? Tak je to pro hodnotu parametru a je rovno minus 3 polovinám. Pro jakou hodnotu parametru a ta rovnice je kvadratická? Jo? No pro hodnotu všech reálných čísel, kromě minus 3 polovin. Jo? Jo? Když ačko bude jakýkoliv reální číslo, kromě minus 3 polovin, tak to znamená, že tadyhle u toho x na druhou bude nějaký nenulový koeficient a ta rovnice
bude kvadratická. Jo? Takže to je třeba jedna z věcí. Jo? A druhá z věcí by nás třeba mohla zajímat, že bychom jako z vlastností, že bychom mohli diskutovat počet řešení té kvadratické rovnice v závislosti na parametru a. Jo? Tak, to bude ještě jakoby takový jednoduchý příklad. On vlastně nebude úplně jednoduchý. A tak víte co, já si ho nechám do příštího videa. Jo? Protože, dívejte, udělám k tomu takový úvod a příště si to zopáknem a bude taková motivace do dalšího videa. Jo? Když budu mít nějakou rovnici kvadratickou ax na druhou plus bx plus c rovná se 0. To je obecná kvadratická rovnice, může tady být a, b, c, cokoliv. Jo? Ovšem, aby ta rovnice byla kvadratická, že jo, tak bychom potřebovali, aby to ačko nebylo 0. Jo? Tak. Vy víte, že kvadratická rovnice se dá řešit třeba přes diskriminant, že jo? Diskriminant je jak b na druhou minus 4ac, že jo? Tak. A teďko. Když ten diskriminant je větší než 0, že jo? Tak máme dvě řešení, že jo? Reálná. Když diskriminant je 0, roven 0, tak máme jedno reálné řešení. Je to tak? A když diskriminant je záporný, tak máme 0 reálných řešení. Jo? Ta kvadratická rovnice nebude mít řešení v reálných číslech, že? Takže a teď si představte, že budeme mít tu rovnici, tu, kterou jsme měli předtím, tam bylo něco 2a plus 3, ne? Krát x na druhou plus x minus a plus 4, nebo něco takového, jo? Tak, když já bych napsal diskriminant týhletý rovnice, že jo, tak ten diskriminant bude záviset na tom parametru a, že jo? Protože v diskriminantu vystupuje b na druhou, což je jednička, že jo? Jedna na druhou. Ale vyskytuje tam 4x ac. A ačko je to 2a plus 3 a cčko je to minus a plus 4, jo? Takže kdybych já si napsal diskriminant, jo, tak ten diskriminant bude záviset na tom parametru a, jo? A tudíž počet řešení té kvadratické rovnice, že jo, bude záviset na tom parametru a. Tak to si uděláme v příštím videu, jo. A vlastně budeme řešit, kolik má daná rovnice řešení, jo, v závislosti na nějakém parametru. Tak, běžte se kouknout další video. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Čau.